Jako jednu z prvních akcí věnovaných stému výročí vzniku Československa uspořádali ve Velešíně besedu o prvorepublikových letcích, kteří sloužili u Royal Air Force ve Velké Británii. Příznivci vojenské historie se tady dozvěděli pozoruhodné detaily. Jaký měli výcvik a co museli absolvovat například ve vzduchu a potom také jejich cesty do zahraničí krátce. Stěžejní linie ovšem je 30. a 39. rok 1938-39, kdy se vlastně řekneme, jaká byla bojová připravenost našeho státu, jak na tom bylo naše letectvo vůči třeba tomu německému, čím jsme se mohli bránit a tak podobně. Daniel Švec se podrobně zabývá letci z Plzeňska a Karlovarska, kterých bylo celkem 136. A najdou se tam neuvěřitelné osudy. Samozřejmě tady ve Velšíně je Prokop Brázda, místní rodák, hrdina. A z Plzeňska máme jednoho pána, jednoho pilota, Jícha, který vlastně jemu pomáhal v tom jednom souboji, vlastně odehnal 5 nepřátel. Takže a taky jeho osud je vlastně neuvěřitelný, protože umrzl ve sněhu. Jeho smrt byla teda velice, velice tragická. V sále Velešínského kina byly k vidění jedinečné exponáty. To je vlastně maketka letounu, na kterém se naši letci zaškolovali, jestli to je přátelské nebo nepřátelské letadlo. Takže to je originál maketka z roku 1942, takže to je třeba takový docela zajímavý exponát. Nechyběla také uniforma britského královského letectva. My tady můžeme tedy vidět uniformu pilota, tohle to jsou křidélka RAF. Je to Flying Sergeant, to znamená, že má tři proužky a s korunkou tadyhle. A je to pilot československý, který můžeme poznat buď tady podle tohoto odznaku, anebo vlastně tadyhle ještě podle toho nápisu Čechoslovákia. Oproti tomu to, co mám na sobě já, tak to je prvorepubliková uniforma letce, letec pozorovatel. A je to přesná replika právě člověka, plukovníka Karla Bečváře, který měl za sebou vojenskou akademii, vyšel jako poručík letectva, no a já měl tu čest o něm napsat knížku. A nejeden návštěvník přednášky si knihu odnesl i s podpisem autora. Myslím, že určitě se z toho můžeme hodně poučit a když ty lidi by si to pořád měli připomínat, to, co se stalo a to, co se dělo, a hlavně i to hrdinství těch pilotů a těch lidí, kteří vlastně se šli obětovat za vlast a ne sami za sebe. To mě na tom právě zajímá. Odkaz letců, kteří sloužili u RAF, je stále živý a zajímají se o něj všechny generace. Také ve Velešíně přišli na besedu seniori i děti. Čistírna odpadních vod v Českých Budějovicích se u příležitosti 25. ročníku Světového dne vody opět představí veřejnosti. Na prohlídku tohoto zařízení se každoročně vydá zhruba tisícovka lidí. Letos poprvé, alespoň co já se pamatuju, ji neděláme ve všední den, ale v sobotu 24. března. Ten důvod je velmi jednoduchý. My jsme si uvědomili, že pokud děláme den otevřených dveří ve všední den, tak řadě lidí bereme tu možnost se sem přijít podívat, jak se čistí odpadní voda, tak jsme si řekli, že to letos zkusíme jinak. Na čistírnu, která je největší v Jihočeském kraji a jedna z největších v republice, se tedy můžete vydat třeba na sobotní výlet. Ty cesty jsou v zásadě dvě. Jedna je autem nebo městskou hromadnou dopravou z návsi v Hrdějovicích. No a nebo, když už mluvíme o té turistice nebo cykloturistice, tak se dá využít pravý břeh Vltavy, cyklostezka, a tam se jenom kousek zabočí, přejede a jsou u hlavní brány. Mohou sem návštěvníci přicházet volně, nebo pro ně máte připravené v určitých termínech komentované prohlídky? Tak je třeba si uvědomit, že ta čistírna odpadních vod lze přerovnat k průmyslovému podniku. Takže není úplně vhodné, aby nám tady návštěvníci chodili samostatně, takže jsme připravili termíny prohlídek, které jsou v 9, v 10.30, ve 13 a ve 14.30, kdy tady budou připraveni průvodci. Samozřejmě, přijde-li větší skupina, například z té cyklostezky, mimo ten stanovený čas, tak se jim budeme snažit vyhovět. Prohlídka s výkladem trvá přibližně hodinu. Máme takovou naučnou stezku, to jsou zastavení na těch nejdůležitějších bodech, kde je graficky zjednodušeně popsáno a namalováno, co se vlastně s tou odpadní vodou děje. Čistírna zpracovává odpadní vody nejen z krajského města, ale i z Rudolfova, Hosína, Borku, Dobré vody nebo Srubce.